Vážení přátelé, chtěl bych nejprve velmi srdečně pozdravit všechny účastníky třetího fóra dialogu. V těchto chvílích jsem fyzicky od vás hodně daleko ve Spojených státech amerických a tak mi dovolte alespoň touto cestou trochu přispět několika myšlenkami k závažnému tématu tohoto setkání fóra dialogu. Strašidlem, které dnes obchází Evropou, už není komunismus, jak o tom psali Marx a Engels v roce 1848. Tím, co dnes nás právem zneklidňuje, je narůstající populismus a politický extremismus. Ekvivalentem latinského slova populus, od něhož je odvozen výraz populismus, je v řečině demos. Populista je demagog. Ten, kdo vede a svádí lid. Demagog neoslovuje v lidech to, co je personální a individuální, rozum a svědomí, nýbrž to, co je davové, infekční a toxické, jako jsou emoce strachu a hněvu. Demagog je mistrem v umění proměňovat oprávněné obavy a starosti ve strach a hněv. A hněv v nenávist a agresivitu. Demagog vyhledává cíle pro vybití lidového hněvu, označuje údajné viníky situací, které lidi naplňují pocity frustrace a bezvýchodnosti. Povzbuzování agresivity vede nejprve k slovní agresivitě, ta však může přerůst v agresivitu činů. Tím, kdo nese odpovědnost za tento vývoj, není ovšem demagog sám. Spoluodpovědní jsou všichni ti, kteří se nechali demagogy svést, a také ti, kteří neudělali všechno proto, aby se ve společnosti rozvíjelo kritické myšlení, aby populismus neovládl veřejný prostor. Během několika generací došlo k hluboké proměně našeho světa. Moderní doba, která se zrodila z osvícenství, skončila. Moderna přinesla vyspělou techniku a kapitalistické hospodářství a zejména tyto dva jevy uvedly do pohybu sociokulturní revoluci, která nahradila modernu, proces globalizace. Globalizace byla a je ohromnou šancí pro lidstvo, avšak nese sebou také neméně závažné hrozby. Paradoxem globalizace je, že na jedné straně překonává veškeré hranice, na druhé straně však nové hranice vytváří. Proces globalizace vynesl do popředí nové elity, finanční elity, elity moci a elity vlivu. Globalizace napomohla lidem a skupinám, které byly schopné a připravené, také těm, kteří měli prostě štěstí, a rovněž těm, kteří byli schopni všeho. Ve zbývající části společnosti zároveň rostly pocity frustrace, nespravedlnosti a izolovanosti od světa, kterým byl a je médií neustále předkládán. Během poslední generace tento tekutý hněv a odpor vůči společenským elitám dostal nové médium, sociální sítě na internetu. Zde mohou frustrovaní a rozhněvaní lidé v bezpečné anonymitě vykřičet všechnu zlobu a vzájemně se posilovat ve svém obrazu světa. V těchto kalných vodách loví populističní politici své klienty. Jejich hvězdnou hodinou se stala migrační krize posledních let. Populistům se podařilo proměnit pochopitelné obavy v hysterii strachu a nenávisti a pasovat se do role zachránců. Nejúspěšnější byli v zemích, které měly minimální nebo žádnou zkušenost s migrací v Polsku, v Maďarsku, na Slovensku a také v naší vlasti. V Polsku, Maďarsku a na Slovensku slavily extremistické populistické strany volební úspěchy. V naší zemi se nejvýraznějším hlasem populismu a demagogie stala poprvé přímo zvolená hlava státu. Rovněž bývalý český prezident Klaus se zase stal maskotem německé neofašistické populistické strany AfD. Proti bývalým satelitům Sovětského svazu je dnes vedena
intenzivní propagandistická válka ze strany Putinova Ruska. Jejím cílem je rozvrátit Evropskou unii, oslabit Západ a demokracii nahradit vládou oligarchů podle ruského vzoru. Je pozoruhodné, jak demagogie populistů v našich zemích dokonale souzní s touto ruskou propagandou. Na mnoha vědeckých konferencích v mnoha zemích je dnes analyzován nebezpečný fenomén současného populismu. Proč těmto otázkám věnovat pozornost na půdě křesťanské akademické instituce? Proto, že tyto skutečnosti na politické scéně přesahují politiku v úzkém slova smyslu. Dotýkají se mravního a duchovního života společnosti. Kdybychom chtěli náš duchovní život striktně oddělovat od našeho občanského života a z církve a náboženství dělat pohodlný úkryt před naší společenskou odpovědností, pak takový typ náboženství by si právem zasloužil potupnou nálepku opia prolit. Nedílnou součástí teologie, učení církve, pastorační praxe církve, je sociální učení církve. Církve jako celku, avšak každému křesťanovi a speciálním způsobem pastýřům a učitelům církve je svěřena účast na Kristově prorockém poslání. Součástí tohoto prorockého poslání je umění rozeznávat znamení doby, nacházet v přítomných událostech boží výzvy, povzbuzení či varování. K tomu je ovšem třeba nezůstat při posuzování toho, co se kolem nás děje, pouze na rovině emocionální, a nemůžeme se spokojit ani s žurnalistickými a politologickými rozbory, jakkoliv si vážíme nezávislé žurnalistiky a společenských věd. Je třeba se učit kontemplativnímu přístupu ke světu. Jeho předpokladem je umění odpoutat se od hlasů povrchu, od reklam a ideologií, veřejného mínění a většinových názorů. Je naší povinností nabídnout v této oblasti kulturu meditace, cestu k vnitřní svobodě, k nezávislému úsudku, který není manipulován zvnějšku, nýbrž pozorně naslouchá ve svatyni svědomí hlasu pravdy. Tuto pravdu nelze proměnit v ideologii, nelze ji vlastnit. Je nutné ji stále hledat, být si pokorně vědom pokušení zaměnit ji za to, co slouží našim sobeckým či skupinovým zájmům. Masaryk kdysi řekl, že politika je jen skromnější součástí života duchovního. O této větě jsem dlouhá léta přemýšlel, ale myslím, že teprve v poslední době jsem pochopil její správný smysl. Skutečnou alternativou populismu a demagogů jsou ti, jejichž občanská angažovanost vyrůstá z jejich duchovního života, kteří nepovažují za ztrátu času se neustále pokorně ptát svého svědomí, zda to, co říkají, je skutečně pravda a to, co dělají, je skutečně správné. Přeji této konferenci, aby účastníky inspirovala k hlubokému, poctivému zamyšlení. Populismus je zlo a je třeba mu čelit.